Na Rapidu, v novinách i mezi veřejností, se poslední dobou diskutuje o zajímavém fenoménu. Expresní autobusové linky po městském okruhu. Tyto nemusí mít nutně krátký interval, ale hlavně mají málo zastávek a vedou po rychlých silnicích. Takže nabídnou konkurenceschopné spojení třeba do míst, kam nevede žádný vlak nebo metro. Zatím jezdí jedna taková, totiž 125 ze Smíchovského nádraží přes jižní spojku na jižní město a dále na Skalku. I přesto, že cestou potkává mnoho aut a tudíž dopravních zácp, je dost vytížená cestujícími. Proto se dnes uvažuje o zavedení tzv. Tunelbusů, tedy expresních linek, které povedou Strahovským tunelem nebo Blankou. Za zatím nejvhodnější variantu Rapid považuje linku 126 z Dejvické, tunelem Blanka, po Vltavskou a Proseckou ulicí na Letňany. Druhou diskutovanou linkou je 127 v trase na Beránku sídliště Čimice. Cestou by využila jednak jižní spojku mezi Kačerovem a Zahradním městem a potom novou část městského okruhu mezi Malešicemi a Libní. Zavedení této linky ovšem bude vyžadovat dobudování té části městského okruhu. A co se týče ostatních linek, 150 a 152 budou zrušeny a nahrazeny 127, případně 196. Drobné změny se také dotknou linky 187, která by snad do té doby měla být zavedena u Matfizu u Velctyrolky. Ve finále tedy podle současných plánů budou v Praze jezdit celkem 3 expresní linky s čísly krásně po sobě 125, 126 a 127. Pokud se tedy do té doby plány nezmění, jako se děje asi tak jednou za půl roku.